pane starosto, vypadal jste vrcholně spokojeně, když jste doběhli do cíle. Velmi spokojeně. A s manželkou. A... Samozřejmě se ženou po boku člověk nemůže vypadat nespokojeně. Tak. A kdy poběžíte už s potomkem? S potomkem za rok. Myslíte, že za rok? Že? Za rok, ale ten kilometr a půl, předpokládám, že část pěšky, část na koňovi, část možná i